Čtyřúhelníky. Nyní porovnáme vlastnosti čtverce s vlastnostmi obdélníku. Tak, pěkně se nám to otevřelo vedle sebe a budeme porovnávat, v čem jsou shodné a v čem ne. Čtverec je čtyřúhelník, obdélník je čtyřúhelník 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. To je shodné pro čtverec i obdélník. Všechny vnitřní úhly čtverce jsou pravé to samé je zde všechny vnitřní úhly obdelníku jsou pravé takže v tom se shodují sousední strany čtverce jsou na sebe kolmé sousední strany obdelníku jsou na sebe kolmé také v tom se také shodují protější strany čtverce jsou rovnoběžné, stejně tak jako protější strany obdelníků jsou rovnoběžné. Tak v tom se také shodují, ale pozor, tady to vypadá, že se v něčem lišit budou. V čem? Všechny strany čtverce jsou stejně dlouhé, všechny strany obdelníku nejsou stejně dlouhé. Ano, protější strany obdelníku jsou stejně dlouhé, Něco tak, takhle. ale v čem se to liší, že sousední strany obdelníků jsou různě dlouhé? Důkaz. Tady ta sousedí s touto stranou a jasně vidíme, že jsou různě dlouhé. Tato s touto sousedí až jsou různě dlouhé. Na rozdíl od čtverce, kde jsou všechny strany. Čtverce stejně dlouhé. Tak porovnali jsme vlastnosti čtverce a obdélníku, zjistili jsme, že toho mají většinu schodného, ale liší se v délce sousedních stran. Tak já si myslím, že už si čtverec a obdélník nikdy plést nebudete.